Marketing Hackathon je dvoudenní maraton plný kreativních řešení a zajímavých nápadů. Řešiteli jsou začínající marketáci, studenti a zkrátka všichni, kteří se o marketing zajímají. Zadavateli témat jsou městské organizace. Velkou přidanou hodnotou je, že týmy pracují na reálných tématech organizací, tím pádem můžou získat zajímavé reference, které se jim budou hodit do budoucna v jejich dalším pokračování, ať už se v oblasti marketingu rozhodnou pro jakoukoliv cestu. Těšíme se, že na dalším ročníku Hackathonu se potkáme třeba i s vámi.